Strana 47, cvičení 5, přečteme si zadání. Ze zadaných římských číslic sestavte co největší a co nejmenší číslo. Každou číslici použijte jednou. Tak nápověda v tabulce už je tady. Takže nejdříve tu největší číslici. Tak já vím, že tam se musí vždycky stovky, desítky a jednotky řešit zvlášť. Takže stovka se tady nějaká dá z tohohle sestavit, ne. Ale vidím tady 50 a když za 50 dám ještě desítku, tak to bude 60, takže největší, takže největší desítku, kterou z tohohle toho postavím, je 60. No a tady pětka a můžu dát tu jedničku za ní, 66. A teďka nejmenší číslo. To můžu tady dát desítku před padesátku a to je 40, takže takhle. No a tady to můžu taky přehodit. 40, 44. Tak, tady Bčko. Tady vidím, tady vidím stovku, No a tohle nemůžu udělat si jako 100 za desítkou, takže jenom stovku. Ale tady 50 s desítkou můžu vázat, takže 50 s desítkou je 65. 165. A nejmenší číslo. Tak, stovka, tu desítku můžu dát před padesátku, to, to je v rámci desítek, tak to je 40 a 5. Tak, já jsem zvědavý, jestli tohle máme dobře, ale řešení si zatím ukazovat nebudeme, protože tady dole jsou další tři, takže největší a nejmenší číslo. Všechno můžete použít jenom jedno. Tak se do toho puste. Přerušte si video. Tak, pustili jste si zase video, tabulku dávám pryč a tentokrát pouštím řešení. Tak, první, dobře, dobře. Teďka to druhé, dobře, dobře. Tak, a teď si s tou tabulkou trošku hneme, abychom mohli se podívat na C. Takže největší, to je 500, 600. 50, 60, 500, 61, to bylo největší a teďka pozor, stovka před stovkou 400, desítka před 50 40 a 1. Tak, jak jste se stavili to největší tady u Dčka? H, Tisíc, sto, 21, nejmenší, takže stovka před tisícovkou. 900 a tady je 10, 910 919. Tak a poslední, co se dalo sestavit, takže tisícovka, stovky, takže 1200, 10, 11, 11, 1211. Teďka tady se jedno Cčko, použilo na stovky tady 1100, ale tady se ta stovka snížila o desítku 91. Tak, tohle je hodně náročné cvičení, zvládli jste to. Pokud jste i zvládli tohle tohleto cvičení, tak můžete opravdu o sobě prohlásit, že umíte zapisovat číslice pomocí římských číslic.